Zdar lidi, tady Doč a dneska bych vám chtěl prezentovat uh, challenge Art versus Artist uh, mého oblíbeného umělce uh, Martina Sikory neboli Hey Painted. Uh, vřele vám doporučuji uh, jít se mrknout na jeho sítě, uh, na jeho tvorbu a já vám tady dám malou ukázku toho, co tam najdete. A co by vás opravdu mohlo zaujmout? Myslím si, že je neskutečně talentovaný, naprosto nechápu, jak může takhle malovat, ale samozřejmě má v tom opravdu docela už velkou řádku let a mnoho, mnoho hodin zkušeností. Takže jdeme na to, prvně projdeme všechny modely, jak vidíte, tady má i skvělou fotku s pivákem, takže ta challenge funguje tak, že vlastně si dáte svou nějakou dobrou fotku doprostřed a kolem dokola si dáte svoje nejlepší modely. A teď už jdeme na ně a všechny si je projdeme. Takže jako prvního tu máme samozřejmě Gilemena Primarcha, všech oblíbený Primarch. Ačkoliv asi ne všech. Ale co se týče detailů, myslím si, že každý člověk, co se zajímá o Warhammer, tak si myslím, že ho tenhle ten model zaujme. Je to jeden z podle mě nejlepších modelů, hrozně se mi líbí. Ještě celkově hrozně závidím lidem, kteří hrajou Warhammer 40 tisícovku, že vlastně ty primárchy můžou mít, protože jak hrajou a zaměřují se čistě na kill team, tak. Bohužel tenhle ten model nikdy nepoužiju zatím, zatím, ale jak vidíte, tak je šílený a to, co Martin tady na, namaloval, to je neuvěřitelné. Mám pocit, že do tohohle modelu padlo asi 27 hodin, jestli se nemýlim, určitě přes 20 a je to na něm opravdu znát. <laughs> Ta představa, že se s tím člověk piplá takovou dobu, ale ten výsledek potom opravdu stojí za to. Jak můžete vidět, všechny ty highlighty, všechny ty prostě neuvěřitelné detaily, tak vyhrál si s tím dost solidně a myslím si, že určitě za to byste mu měli aspoň do komentářů napsat chválu, případně aspoň dát like na video, nebo ještě lépe zajít k němu a prohlídnout si všechny tyhle věci. Samozřejmě pokud byste měli zájem, může vám všechny tyhle ty Věci nakreslit, uh, normálně se tím živí. Uh, takže když byste měli zájem mít nakreslen modely od něj, uh, vřele, vřele doporučuji, protože uh, umí fakt všechno a je to neuvěřitelné. Takže tady máme Gillimena. a tady máme ještě finální fotku s helmou. Uh, určitě uh, to, nevím, jestli bych chtěl s helmou nebo bez helmy, možná bych nakonec bral tu helmu. Protože, nevím, asi jsem uchylnej vždycky na ty helmy a jak vypadají. No, jdeme na další model. A tentokrát samozřejmě musím dát celou inkvizici ukázat, protože to jsou modely, který nakreslil pro mě a neuvěřitelně se mu povedly. A jeho výběr, jeho nejoblíbenější model z těchto těch sedmi, tak byl Gun Servitor. Gun Servitor, když jsem ho rozbaloval, když mi ho vlastně poslal, už namalovaný ho, tak jsem se z toho málem posral, protože opravdu ty detaily, a vlastně, jak byl celkově namalovaný, tak byl úžasný. Vážně, tenhle ten model je skvělý. Všem vřele doporučuji. A Martinovi se poved opravdu skvostně. Samozřejmě, ty trubičky, který vedou, a všechny tyhle, ty hazard stripy, tak jsou skvělí. A uh, i ty detaily, jako ta uh, rafička na zádech na tom uh, přístroji, uh, tak jsou bombový. Jo, nevím, jak uh, lidi vždycky malují ty mikroskopické trubičky, uh, jako uh, každou barvou jinak, s tím, že nesmí přetáhnout do uh, té další barvy, ale nějak se jim to daří, nechápu. A. Uh, čistě jenom obdivuju. Takže tenhle ten model mám doma, jsem s ním velmi spokojený, moc se mi líbí to, zase nebudu vědět, jak to, no prostě ten vypálený znak inkvizice na jeho ruce, <laughs> ten je prostě luxusní a celkově hrozně poveden modely inkvizice. Jo, ty pokud můžete, tak určitě si je sežeňte, jsou skvělí. No, tak tady máme ještě multimeltu, Jo, což je vlastně jeho druhá zbraň, vlastně může mít plazmu, multimeltu a ještě heavy bolter. Heavy bolter, ten ještě nemám namalovaný a nevím, jestli ho využiju, takže ten jsem neposílal, takže ten je nenamalovaný a čeká na případný budoucí využití, ačkoliv teď asi ho využívat nebudu. Tak, přejdeme dál a tady máme model Hellboye, jakožto Santu z deskovky Hellboy the Board Game, jestli se nepletu. A ten, ten si myslím, že se povede skvěle. Hlavně je to docela dobrý nápad, Helboje jako Santa. A extrémně, ale extrémně se mi líbí ta jeho, ta jeho ruka. Jo, v Helbojovi, tak to je vlastně ta jeho ikonická pracka, kterou mlátí do všech a je skvělá. A tady si myslím, že zase odved perfektní práci s každým tím highlightem, že to vypadá fakt realisticky. Hrozně se mi to líbí. Uh, stále si tak nějak představu, uh, že ta bejska je taková velká kukí pro Santu, ale nejsem si úplně jistý, jestli to tak bude, takže uh, Santa za mě velmi povedený. Uh, furt nerozumím tomu, jak dělat, uh, nevím, celkově mě fascinuje, když někdo umí uh, něco hodně dobře, uh, no a Martin umí hodně dobře malovat uh, ty modely, uh, takže... Uh, je, je skvělý vidět prostě uh, těch x let zkušeností, kdy člověk maluje nebo něco dělá a potom jak se to jakoby zúročí, uh, takže tady vidíte, že neuvěřitelný, prostě neuvěřitelný a uh, tady máme tři modely Hellboye najednou takže můžete zhodnotit, který je nejpovedenější. <laughs> Za mě samozřejmě vede Santa, protože je zajímavý, <laughs> ale chápal bych, kdyby se vám líbil jakýkoliv z nich. Tak, teď jdeme na další a to je Praetor a ten si myslím, že opět skvělý. Moc se mi líbí, hrozně se mi líbí barevný schéma Imperial Fisty, kdy ta žlutá oranžová je docela dost zajímavá na vyvážení a když se to povede, je to pecka. Když se to nepovede, je to maximální tragédie. Takže je to takový buď a nebo někdy se to povede hodně, někdy je to bída, ale tady se to samozřejmě povedlo. Moc se mi líbí ta bejska sněhová k němu, protože si myslím, že to dost jakoby ladí vůčitý, žlutý. Takže perfektní model taky jsem chvíli uvažoval, jestli bych si nenechal, nebo jestli bych si nenamaloval Imperial Fisty, nějaký kill team, ale furt, furt si nejsem jistý, no, s těma, s těma různýma Odnožema těch mariňáků Myslím si, že nejvíc pra, mě to tíhne k black templářům, ale ty mají takový dost, dal by se říct, jednoduchý schéma, že jak je tam vlastně ta černá, tak už ve jenom ty highlighty. Takže tady si myslím, že na ty žlutý až oranžový, tak se dá vyhrát podstatně víc. Jinak samozřejmě všechny ty detaily další jo, jako ten meč a ty jednotlivý puntíky. Nesmíme zapomínat, že všechno tohle to je mikroskopický, jo, protože ten model je docela dost malý. Tak jsou zase brutální a celkově je to maso. Je to maso. Tenhle model se mi moc líbí. Viděl jsem ještě jeden a to byl Teď se nespomínám, jaký to byl model, ale vím, že to byl napůl model z rezinu starých mariňáků a říznutý z primaris mariňákem, což bylo hrozně moc jenže je to asi docela piplačka dát to dohromady, aby to uh, sedělo uh, proporcionálně, jo? nebo jak to říct. Takže uh, to byl můj jeden vysněný model, a ten potom musím najít a když tak vám ho taky ukázat. Každopádně tohle byl ten Prator. Vypadá luxusně. Velmi, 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 velmi luxusní model. No a tady už se dostáváme k Martinovo oblíbeným a to Krysolidem, jakým já říkám, z Fantasy Warhammeru. Fantasy Warhammer je vlastně to, na co se Martin zaměřuje a tyhle ty mám pocit, že jsou dokonce z jeho vlastní armády. Vyhrál si s nima dost, hlavně tady si vyhrál s tím osvětlením neboli OSLkem, Open Source Light, mám pocit, a je to, je to masakrozní. Já vždycky jsem uvažoval nad tím, že bych, když jsem maloval model třeba s plazmou nebo tak, že bych OS jako použil taky, ale furt si říkám, že když už namalujete nějak ten model a vypadá fakt dobře, a pak se vám nepovede to osvětlení, tak je to vlastně jenom počmáraný, fakt pěkný model. <laughs> A o, bude vás to hodně bolet. Takže já se ještě neodvažuju. Ale tady vidíte, že se mu to povedlo úžasně, jo, že prostě to osvětlení je skvělý. A e, těžká závist každému, kdo e, tohle umí, nebo kdo se vůbec odváží to namalovat. Jinak, samozřejmě, model jako takový, zase perfektní detaily, všechno vypadá skvěle. E, docela bych chtěl vidět celou armádu kryšáků e, takhle namalovaných. E, takže to si potom musím e, ještě vyhledat. E, je to maso, je to maso, moc se líbí. A máme, e, dal, vzal jsem tady ještě jeden model, e, který maloval a to tady toho krysáka a těžce mě fascinuje jeho práce na jakýchkoliv znacích a nápisech, protože můžete vidět, že ty nápisy jsou opravdu, opravdu mikroskopický a prakticky těžce viditelný, takže na každým, na každý tý knížce a tak, tak je znát, že jako to umí udělat, no. Já e, sám, mě se docela třesou ruce, takže vůbec nepřipadá v úvahu, že bych něco takového udělal. A je to těžce brutální. Takže tohle byly krysáci a velmi povedená kniha. No a tady se už e, převalujeme do Blood Bowlu, e, nebo jak se to jmenuje. A e, tady e, se mi děsně líbí to severský téma. E, tyhle severaní vypadají luxusně. E, hned jdeme na toho prvního, který mě velmi, velmi zaujal. A hrozně se mi líbí většinou ty kožišiny, ty vlci, tak to má Martin v malíku a docela si s tím vždycky výrady. Takže tady můžete vidět, že ta kožišina a ten vlk tak vypadají perfektně. Opravdu perfektně a celkově ten model tak je skvělý, moc se mi líbí. Uh, myslím si, že by se dal možná zakomponovat i do Warhammeru nebo případně do Kill Teamu, uh, kdybyste dělali uh, tu sever, uh, severskou kapitolu uh, Space Mariňáku, uh, Space Wolves, jo, Space Wolves, tak určitě by se to tam dalo uh, zakomponovat a uh, ty modely jsou skvělí, jo, ještě vám ukážu další dva nebo tři, uh, tady tak uh, máte zase Viking, uh, vikingskou ženu. Uh, která zase skvostně namalovaná, ty sněhové bejsky se mi hrozně líbí, fakt se mi hrozně líbí a uh, tady mě fascinují dost i vlasy, jo? tady jsou uh, perfektně zase namalované vlasy, vousy jo? a tady máte uh, zase Viking, tentokrát s pivákem, takže ten samozřejmě uh, už je mnohem víc připravený, no a když jedeme dál, uh, vidíme ho tady i zezadu. No, a tady máme dalšího vikinga opět s pivákem. E, takže tyhle modely jsou fakt pěkné a myslím si, že by se právě dali zakomponovat i do normálního Warhammeru a případně i e, by se dali proxnout do e, kill týmu. Takže. E, zase luxus. Musím pochválit i ty oči, jo, zase. Teď je to přiblížený, ale na tom boardu taky je to úplně mikroskopická tečka, takže něco, co určitě bych nedokázal a co, co mě fascinuje. No a tady tohle je model, který Martin vyhrál na turnaj v Polsku. A tak ho zaujal, že ho během následujícího týdne musel celý namalovat. Tady mám jenom jednu fotku, ale musím říct, že tenhle model je fakt skvělej. Je to, má to být nějaký 3D tisk, takže ne nic, co byste jako koupili přes Games Workshop, ale myslím si, že to má právě takový old school vibe, hlavně i takový fantasy vibe, což je vlastně něco, co Martina hodně baví. No, jedeme dál, tady mám totiž jenom tu jednu a přejdeme už na velkolepé finále a to Kustodiany. Tady je Trojan Valoris, nebo jak se jmenuje, doufám, že jsem to teď nesplet a úplně nezlikvidoval. A vlastně tohleto si nechal namalovat jeho kamarád a dokonce si vymyslel i barevný schéma. A myslím si, že to barevný schéma je dost luxusní. Uh, upřímně tak samozřejmě, když uh, si představu kustodiany, tak to je jejich klasický barevný schéma, takový to zlato-bronzový, takový to zašlý zlato, uh, protože to jsou prostě golden boys. <laughs> Ale... Tady tady si myslím, že ta tmavě zelená tak s tou černou a jakoby řekněme zlatou, tak mají něco do sebe. Jo? Vypadá to luxusně, ještě jsem vám vybral pár dalších modelů, co tam bylo, abyste viděli vlastně i ty další, krom tady lídra. No a zase tady je věc, která mě fascinuje nejvíc, a to ta kožišina z toho lva. Nebo řekněme ten lev. A ten vypadá skvěle. Vypadá fakt skvěle. Vypadá jako živej, ačkoliv je mrtvej. Očividně. Takže to se mi hrozně, hrozně moc líbí. A, a zase plášť perfektně udělaný, všechno, zbraň perfektně udělaný. Hlavně ta power weapon, tak vypadá luxusně. jo. Většinou tak třeba lidi to dělají tak, že zakryjou část a nasprejou to, pak udělají další část a tak. Ale tady se mi líbí, jak to je plynulej přechod z té tmavý do té světlý. Tak to je fakt luxus. No, tady máme další ty modely a tohle jsou uh, tyhle jejich uh, lítající jednotky. Takže tady jsem vám vzal fotku, zase ty oči, nechápu, jak, how, uh, extrémně... Nepochopitelný pro mě, ale vypadají prostě skvěle. Já já nevím, já kdybych měl armádu, buď by to byli Black templáři, nebo prostě Kustodiani, protože ty mě lákají nejvíc, ty mají fakt zajímavé modely. Uh, tady už máme blade uh, um, Championa, mám pocit. Uh. Jo, jo, myslím si, že jo, takhle se možná jmenuje, ale možná taky ne. Ten je skvělý, tenhle ten model se mi taky hrozně líbí, ten bych si pořídil taky jeden z prvních. Myslím si, že jak je tam výběr s tím obouručním mečem nebo těma dvěma, tak určitě bych si vybral tyhle dva meče, protože to vypadá luxusně, jak prostě běží s tím jedním za zády, jo, kdy prostě, no, prostě skvělý model, ale tady už se zase zakecávám moc dlouho, aby to video nemělo 30 tisíc hodin. No a tady tak máme klasický gardisty a jejich kopí zase perfektní. Myslím si, že... Ne, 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 furt si říkám, že pro mě ta zlatá je nejlepší, ale tohle by byla asi druhá nejlepší varianta, co jsem koukal ještě na ty další varianty, na to jejich rozdělení těch kustodianů, tady máte i štíty, a můžete si všimnout i těch malých jak se tomu jmenuje, jak se tomu nadává. Já vím, jak je to anglicky, ale teď si, no prostě malých krystalů, jo, řekněme, že krystalů na tom štítu, zároveň na těch ramenou, helmách, tak ty efekty toho krystalu, tak vždycky vypadají hrozně dobře. Jsou to vlastně i čočky na třeba snajperkách nebo tak, takže to je, to je luxusní. A uh, koukám, že Martin samozřejmě uh, tohle to zvládá taky. No a uh, tohle to už jsou poslední modely, který vám budu pomalu ale jistě ukazovat. Mám pocit, že už víc tam toho nemám než tyhle kustodiany. No a tady se vracíme zase na začátek. Tak jo, uh, tohle bylo video představení uh, toho, co vlastně uh, Martin dělá. Uh, určitě si ho najdete na uh, Facebooku, na Instagramu. Uh, normálně je to hej, uh, um, čárka, painted uh, vykřičník uh, já nevím proč vám to tady říkám, když to stejně bude v popisku <laughs> jako již tradičně. A nechte si taky něco namalovat. Je to, je to úžasný pocit, když to někam pošlete a vrátí se vám to a vrátí se vám to naprosto profesionálně. Kor, pokud jste začátečníci, uh, tak vidíte prostě to, kam se můžete posunout a uh, je to skvělý. Takže tohle byla uh, challenge art versus artists. <coughs> A myslím si, že velmi povedená. Do komentářů napište, který model se vám líbil nejvíc. No a to je ode mě všechno. Zatím se mějte a čus.